Tak já tady dám jednu hru a pak budu jíst, jo. Randa. Vážně. My na ledru jsou dva prý, s těmi se potkáme. A ještě se stejným skinem? Jako je to vůbec možný tohleto? Aba máte stejně velký k***, ale má za to hero power. Blessings to you. Thank you. Okay. Jak to žijíš tak pozdě? No, protože já vstávám pozdějic a dneska mám v plánu streamovat třeba do 2 do rána. Blessings to you. A uvidíme, jak vás to bude dlouho bavit, no. Třeba budu končit po půlnoci. Možná, že bude ty vole lepší zítra začít dřív prostě a zkoušet nějaký balíky. A zatím je to tak, a mě jako hrozně baví, jo. Jakože jsem překvapený, jak strašně dobrý to zatím je. Bagdavej moderátoři, pošlete mi prostě má friend requesty, vy co jste mi ještě neposlali. Co to je za maso, ty vole? Já jsem vzal kvůli tobě volno. Ty jsi kámo vzal volno kvůli hasunímu streamu. Tak to si vážně chábr. Jo, takže ty dredneš a pokud dredneš undeada, tak dáš za 5. A ono mi to hodí tu kartu navrch balíku, že jo? To je takový dost divný toto. No. Tak já mám od Dizeldra se mě stalo to, že nejsilnější agro je priest. Jakože what the fuck, ty vole. Tohle je nový balík, toto je nový balík. Je tam asi 5 kart jinak. Toto je jakoby míň agresivní verze toho priesta. Well played. Tak opět se ukázalo, že černé karty jsou lepší. Thank you. Jako prostě platilo to vždycky. Teď se tady týpek vyléčí, dá well played a já ho zajebu. No, co si jak říkám. Co dělá tvoje hero power? Umřeš. No. Let's go, dostal jsem jedno rero, ty vole. Možná se někdy splně mi ty questy třeba. Dneska druhá výhra, to je hustý, já jsem kámo s tím mágem nevyhrál ani jednu hru, ty vole. Ani jedno. Tam mě vážně zajímá, jestli to jako třeba fakt hrajou tak špatně, že to, anebo tam je taková variant, že to nejde. Bronze Elo, hele kámo, je začátek sezóny, to nemůžeš vůbec brát podle Ela. Jako, já teda nevím, jak to je dneska, ale přijde mi, že celkově na ledru, a když jsem hrál na konci sezóny, tak do ranku 2 jsem potkával fakt jenom tyhle domáčky. Jakože úplný. What's cooking? Tak, a teďka bychom teda měli tuhle tu hru úplně v pohodě prohrát, protože hrajeme proti kontrolnímu Mario. Yes. Armor, armor,
Okej. Tak, já teda teďko musím dát buď katedrálu, anebo spirita. A to je teda dost těžký, ale ty král. Co dělá tohleto? Last turn. Jo, takže dáme teďko určitě tohleto. Čau more, děkuju za suba. Děkuji. Let's warm you up. Proč hraje žaludhárce, to nežil tak nenávidě, ale já ho pořád nesnáším. Tak. Takže tohle se můžu pobavovat po sobě. A tady je 3-3, jo. Myslíš teplej kámen? Ne, to kámen není teplej kámen, to je krbovej kámen. Že jo, chat, že to je krbovej kámen. Echoes in the darkness. Yes. No, ale hele, jako já jsem to říkal v tom svém posledním videu, kde jsem recenzoval celou aktuální hru. Jako teda aktuálně přijde, že Hearthstone je extrémně ugly. Že já bych to šel tak klidně jako do sporu, že to je podle mě jedna z mála multiplayerových her, která se zlepšila za poslední světlo. Že jako fakt seriózně ta hra opravdu dobrá. Klasicky má to jeden jediný problém, který je velmi zásadní. A to je prostě to, že ta hra pořád je kurevsky drahá. Prostě na to, jako jak ta hra se hodně hraje, jak je aktivní, jak je aktuální a tak dále, ta hra prostě pořád je drahá. A si myslím, dost špatně něco jako dělá, no. Já to tam asi sem. Undead. Za pět? Rána. Job's done. Huh? A mistake. What the fuck? Slip of the hand? After you play an undead this turn, give it reborn. A teď jsem ho zahrál do píči. Počkat, to jakoby zahrajete předtím, než zahrajete toho undeada? After you play an undead this turn, give it reborn. Proč by ta karta fungovala takhle divně, ty vole? Jo, jasně, protože kdyby to bylo navordovaný v obráceně, tak vy to můžete zahrát na cokoliv, co máte na stole. Jasně. Tak, zabijeme ho 10, 13, 15... Skoro. No. Tohle bychom asi mohli zvládnout snad. Neříkal jste, že Blizzard je v půjden tak z principu? Hele, já jsem říkal o tom, já to na to udělal speciální video, ale už jsem o tom se bavil několikrát. Blizzardi byli fakt tragický třeba 2 roky na zpátek. Já jsem říkal, že oni potřebují reset dobu, aby se vrátili zpátky k těm dobrým hrám, co dělali. A oni vyházeli půlku firmy, dostali government audit a teďko najednou skutečně se tvářejí ty hry, že jsou lepší. WoWko teďko je výrazně lepší. Hearthstone teďko je výrazně lepší. Diablo, tam je to těžký prostě, jakoby o tom spekulovat. Diablo je takový prostě, jaký je hold. Ale jakoby jinak všechny aktivní Blizzardí hry jsou lepší. Neříkám, že by nemohly být lepší, mohly by být lepší, ale zlepšily se fakt hodně. Já opravdu prostě hrám, jako je třeba... Nevím, CSko je prostě pořád stejný, třeba kdybychom byli konkrétní. U takových těch opravdu jakoby velikých her. To je ta dobrá sračka, vajdevej, mezi náma. No. Tím neříkám, že je špatný, je prostě spíš jakoby říkám, že je stejný, no. Ale zase. Na to člověče prostě asi možná moc fér to porovnávat. Ah!
spicy sauce. Neuvěřitelný balík tohle. Tohle je teda neuvěřitelný balík. To teda docela čumím jako. Ne, to, že šikanujou ženský a potom to se změnilo? No jasně, oni všechny ty lidi vyházeli. Všechny ty lidi, kteří byli součástí nějakého šikanování, obtěžování, ty všichni lidi jsou vyhozeni nebo jsou vyvězení. Všichni. No. No. Takže prostě uvidíme, jak to kupuje, jak to bude vypadat dál, no. Tranda versus Anduin. Zkusí chci teďko někdy říkat, zapnu Dragonflighty. Hele, já jsem se o tom bavil s mojí drahou Snowbankou, která teda Bovko jako hrála a hraje hodně. A prostě Dragonflight je zajímavý pro lidi, kteří jakoby fakt chtějí hrát jenom Bovko. A já prostě jsem přesně v té situaci, že já prostě Bovko hrát nechci. Mě nezajímá jakoby jak moc dobrá ta hra je. Jakože fakt mě to kámo nezajímá. A to je prostě tak nějak všechno, co bych ti prostě k tomuhle tomu jakoby řekl. Jo, že opravdu nemám absolutně žádný zájem o to se vracet k WoWku. Jedna jediná výjimka, tak je to, že bych si šel zahrát to HCčko. No a to je tak nějak prostě jakoby k tomu, no. Ale jakoby vím, že WoWko teďko taky je výrazně lepší. I Classic je jako celkem dobrý, no. No. A teď jako tak přemýšlím, tak ono vlastně i Hearthstone je výrazně lepší hra. Levnější hra. Protože ty karty stojí stejně peněz, co stály před 10 rokama. A inflace sežrala hodně value z té hodnoty toho, že? Docela zajímavý tohle to action, no. A otevíráte ty vole víc epiků, farmíte docela jakoby free goldy z toho. Reward prostě tracku. No, je to jako docela v pohodě, no. Zase ty karty hodně víc. No, oni jsou navíc dvě klasy a tam je ten problém, no. Jak můžete vejce útočit, má nohy. Se zvedne a jde bomby, chápeš? Brilliant. What the fuck? Ok. Tak dneska už je to levnější, to vidíš i na tom, co jsi říkal ty, že tenkrát by mělo 200k dustů skoro půl mega, dneska jsou GAT účty 200% čeho za 6-7 tisíc dolarů. No jasně. Já jsem kámo dostal nabídku na odkoupení mýho účtu za asi 1 200 000 nebo 1 300 000. Bylo to asi 50 tisíc dolarů tenkrát. Já jsem to odmítnul, protože tenkrát podle mě to fakt jakoby, že to jakoby byl prostě blbej nápad to prodávat, jo. Samozřejmě prostě byla doba, kdybych to ty vole vzal. Ale jako je rozhodně prostě pravda, že kolik můžou dneska prostě ty vole stát jakoby úplně full accounty. Se všema skinama, všema ty vole cardbackama, všema kartama, včetně zlatýho ETC, bude to asi hodně podobně, no. Akorát prostě ty vole je to jako mimo, no. No už to máš kus života, je to tak, no. Já člověče skutečně mám k tomu nějaký vztah a ty karty, které mi tady zůstaly, tak prostě tady mám, protože jsem na tom vyrost jako content creator. Je prostě pravda, že tohleto je něco, co se člověče dost špatně monetizuje. Mám letál 4-2. Mám letál, ne? 4-2, 4-2, 4-2. Well played. Yes. Neuvěřitelný balík tohleto teda. Neuvěřitelný. Tak, dám s tím třeba ještě jako jednu nebo dvě hry a pak jdeme zkoušet další balíky. Ten account je prodat, na šedém trhu to prodáváš, no.
Vlastně potom jako se třeba prodávají accounty do LOLka, jako samozřejmě to se prostě jako nebudeš dělat, ale že to jako by jde prodat, no. Toranda! Je tady ještě moderátor, no? Vajco, hoďte mi anketu, jak chce učit vidět další klásu. Tak my pojedeme Vejce a Balita do katedrály. Yeah. Je nějaká reálná hodnota, za kterou byste prodal? Ten account? Ale to je fakt těžký, no. Jako, kdybych se nad tím jakoby hodně zamyslel, tak kdyby mi někdo chtěl dát jako milion za ten account, tak bych ho asi prostě prodal. Protože prostě jsem zasnoubenej a potřebuješ ty prachy. Jestli mě rozumíš, jo. Ale jako fakt to je takový, fakt to je takový jako spekulování nad úplnýma blbostma, no. Don't keep your thoughts to yourself. Jo. A děti jsou ještě dražší. Naštěstí ty vole ani já, ani Mirka nechcem. Takže za mě mega spokojenost, ty vole. Jo. Ježiš, já nejaká hodně to Louis Defilé, ty vole, to je strašný. Mně se líbí, jak každý streamer dělá, jak by to měl na účtě miliony. No já je kámo nemám. Já tě kámo třeba úplně v pohodě řeknu, že já mám na účtě 100 000. A to ještě musím zaplatit. Socku, daně a doplatek na zdrávku. Takže já jsem třeba úplně v pohodě třeba minus 800 000. Ještě pořád. Můžu za to sám. Já jakoby rozhodně neříkám, že se mám jako nějak špatně, to je jakoby vůbec ne. Ale mě spíš kámo zase strašně jakoby líbí to, jak si všichni jakoby myslí, že všichni streameři mají na účtech právě ty miliony. To prostě kámo není pravda tohleto. Teda minimálně to jakoby není pravda u mě, takhle bych to asi řekl. Chci to kámo zabíjet, že jo. Jo, a já se pak zahraju digging. Yeah. Tohle je super, ty vole. Já tím myslím v aktivech. No tak jediný aktivum, co já mám, tak je můj barák, no. Tak jestli to bereš jakoby takhle, tak to je jasný, no. Tohle je summon? Počkej. Jo, to byla moje chyba. Já jsem to špatně vyordroval. Počkej, teď se něco stalo, něco. Kurza. Direct bylo do kurzy, Conjurer Dealer. Jo, jasně. Jo, a já musím to tak jakoby fakt zrychlit. Jinak je typek zabije brzo. Super. Teďko chceme jít do diggingu. Jo, protože tam je ten spirit, jasně. A jeden. OK. Barák je aktivum? Jo, barák je určitě aktivum. Jako takhle, je to takový těžký, no. Jakoby můžeš říkat, že aktivum to je, když ho pronajímáš, což já nedělám. Ale prostě, jako, jakoby rozhodně nemám nic, co by mě vydělávalo, jako bylo ten prak pro městí. A YouTube. Jakoby reálně moje aktivum jste vy. Jako prostě lidi, co mě subujou, koukají se na videa a tak dále. Prostě jakoby celkově prostě komunita lidí, která mě živí pořád. Já prostě bohužel nejsem tak velký streamer jako třeba Vojta, který má do konce života už prachu dost. To se mně nikdy jakoby nepodaří. Ale zase bych byl jakoby za úplnýho čuráka, kdybych tady brečil, že se mám špatně. To jakoby není pravda. Prostě to jakoby rozhodně ne. Rozhodně se mám líp než průměrný třeba Čechoslovák, to určitě. Ty krávo, co to je? Jo. Potential.
Jasně. Počkej, teď se stalo co? Decimátor, jo, takže jasně, takže to je Decimátor, Summon a pak ještě Discover. Ty kámo, on má prýsta myši neuspěli, že jo? Tohle je celkem vtipný teda mezi náma. Já mám asi tu Vejnu. A tohle to je na kterýkoliv minion, to se tam můžeme zatím kýpnout. Skvělý. Čekoslováky, myslíš ty dezoláty? Ne, tak hele kámo, jakoby na mě se kouká půlka Slováku a půlka Čechů, ty vole. No, možná to je třetina, 70% je jedno. Prostě celkově, jakoby ten poměr je tady strašně jednoduchý. Prostě, hele, u mě to je jak u Resta. Tam taky prostě ty vole kotele Čechů, tak tady prostě taky kotel Slováku. Čete, prosím vás, co je tohle tady, ten marker, to je kurz counter? To je kurz counter, že jo? To je celá libová věc tam mezi náma. Tak a teďka to kam potřebujeme nějak zabít a já nevím jak, ty vole. Tohle je pěkně v píči teda. Tam jedna teda veliká výhoda je v tom. Battle Cry, dej si +1/+1 za každého damage miniona a pak zaútoč na všechno. Jo, ale já to samoním. Takže já to můžu jakoby, buffnout, vykopírovat, tradenout, vyléčit se, jo. Takže jdeme teďko, tady. Teďko dáme Amantula. Že bych to kámo radši removnul ze hry, ty vole. Tak kámo, to je asi lepší, no. Ne, nelíbí se mi to. Klasicky nestíhám. Ta tlava podle mě lepší. Uvidíme. Ten kárt tady více z webku? Jo, tak je tam 3 zatím, no. Tak to je úplně jedno. Já vlastně tyhle moc, já přemýšlím moc dlouho nad těma playema. Ono pamatoval si ty vole 4, vyhrál Druid? Jo, díky Mišáku. Podívám se, mám tě ve friendlistu by the way, nebo ne? Yeah. Okay. Let the ritual of absolution commence. Jo, tohle jsou takový ty mega vlny, teď mi to týpek zabije, zahraje si vlnici, vole. Teď se zavlní. No, teď se zavlnice. No. 1, 2. Za 4 a za 5, jo. Dobrý. Tak Amantu má... Did Titan abilities can be used right now? Proč ne? Jo, protože on jim nemá na co použít, jasně? Okej. Takže já ho můžu zabít a vytáhnout Dark Vein si vlastní, můžu zahrát Drakura, můžu tady zahrát asi blbosti. Dáme asi Dealer, Vejce, Banshee, 1, 2, 3. Já s tím nemůžu útočit, když nepoužiju té ability? To je zvláštní. To je zvláštní. Jo, já už to, jo jasně, takže oni tímhle tím balancují jakoby sílu těch karet. Že ty musíš teda použít všechny ty tři ability, než můžu začít útočit. Jo. Rozhodně no.
je lepší hrát Arandu, než koupit peky. Hele, pokud si věříš, tak jo. Já bych teda určitě vám mega doporučil všem, hrajte duely. Nehrajte arény. Hele, a nad arénama aktuálně všichni ty vole zlomili hůl, protože to je fakt ty vole RNG sračka. Ze všech stran. Mhm, tak a jedeme, jo. Our gift of the arcane enlightens us. Our gift of frost shields us. Let's go. Kdyby se zahrál starýho mechmága, no si ho zahraj, mechové jako jsou zase dobrý, ty vole. Doslova mechmák teďko je ty vole metabalík, co jsem se koukal, takže uvidíme, no. Já mám rád Magic Arenu, jak já mám úplně nesnáším Blizzardy, ty vole. I když jakoby, i třeba Blizzardi jsou jakoby fakt pan, tak na ten Blizzard of the Coast ještě horší. Prosím. Jo, takže ten Gigafan jakoby je všechny sežere a tohle to je jeho jako trávicí trakt prostě, jo. Lol. OK. Já mám teďko v teoreticky letal. Jaká je šance, že ho zabiju, ty vole? What is illusion? Dělá ten Drakuru. Já má Rush a Wind Fury. Takže já to můžu zabít, resurrectnout, můžu to zabít a resurrectnout a mám z toho jakoby dva miniony. Ah, interesting. Interesting. Já to asi zkusím takhle. Well played. Our gift of fire empowers us. Well played. Yes. Kámo, tohle je balík, ty vole, normálně. Jako teda, zatím mi fakt přijde, že to je třeba jako by neporazitelné tohleto skoro, no. Blázen. Když jsme zpět u toho HS, tento OG song. OG song, ty vole. Možná. Doslova to je stejný plis, který se lákala ten titán. Může to být tím, no. Já to hodím na hardpen a prostě uvidíme, jaký to bude, no, teďko. Jako teda tohle to je fakt nechutný, no. Jako prostě, co k tomu říct, no. Jako zdá se, že tady ty vole... I ten, je, ono je to, že zábavný, ten Amantul jako tam fakt dává do toho docela dost value, no. Že to vlastně tomu balíku ty vole chyběla late game. A funguje to, no. Jak to pak jmenujem, ty vole, třeba Amantul Priest. Jak se kurva píše apostrof, ty vole. Amantul. Ah. Krásný, ty vole. Enjoy. Víš, tato, že možná mi přijde, že už dneska jakoby hardpan v tomhle také zastaralej, protože jestli ty vole, jsi schopný si vytáhnout ty listy z toho, tak to je v pohodě. Vytáhnete tak nějakého druida ode mě. Se podívám. Vážně? Tak, já zvukím tady přeměř, jak to pak postavíme, jo.
Bratra. Víte víc z legendy? Bože můj. A? Tak. Yes! Let's go! Máme všechno. Výborně. To je taky zajímavá karta, Fion. Ne. Nezahraknu tohleto, tohleto je Hunter, jo. Jasně. Sharp Eyes. Jasně. To jsem chtěl, že budu tam velkou Renaultu. Jakože mám chyba tak strašně moc hitů, ne, to bylo dobrý. Jo, to je random karta z ruky. Ne. Shipmaster Maje. Ne, my... Jasně. Jako úplně krásný zatím. Jak je ten song dlouhý, ano. Tak, výborný pack. Kámo, co to je? To je strašná bolest, normálně. Yes. A to je druhý triál, výborně. Global Legend 18. Ze 160 peků asi. Myslím. Takže to je kámo zkusit tu Eonaria. To bude zábavný. Tak, teď mě zajímá jenom jedna věc, jo. Jo, takže když já vykraftím všechny legendárky, tak musím toto zadarmo. Aha, počkat. Tak to moment, tak to změním. Tak já mám strašný pek na tohleto. Už jsem to fakt dlouho neslyšel. No. Dvacet sedm. Jedna, dvě.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14, 15, 16, 17. Mně chybí 10 legend, na to bych teda dostal tu Eonar for free, chápu to správně? Dej to znova. Ne, kámo, ty vole, to byl takový dobrý reset, ty vole, ale proč ne? Jako to se mi nějaká má super moc craftit nechce, no. Jakože bych, že bych jakoby teďko vycraftil 10 legendárek na to, abych měl jednu zdarma. To zní jako plán, ty vole. Ti to docela hodně chybí? No tak ale kámo, já mám taky 200 dastu, chápeš? Zase bych musí jakoby brát takhle, že jo? No, ty vole. Chce se mi to kámo všechno craftit kvůli jedný Eonar? Asi na to kámo seru, ty vole. Přijde jako vlastně hrozná hloupost teďko. Vlastně vycraftíme aktuálně co potřebujeme, ty vole, tady co nějakou smrč. Mi vážně chybí rarko z té expanze, jo? Wow. OK, a jdem. Tak. Tohle je taková strašně zajímavá karta, ty vole. Přijde mi, že toto možná jakoby je zbytečně moc dobrý, ty jo. Nature, all flourish under my care. Nebo byla kámo náhodou ona úplně jinak ve zlatě? Ne. Tak, a Eonar, jo. Čau, Honzo. I bestow these gifts upon the world. OK, jedem. Tak, jdeme, přátelé, zkusit tohohle toho zajímavého ramp druida, ty vole, jo. To jsem teda zvědavej. Jako, vypadá to, že toto je určitě docela dost playable. Ale myslím si, že pořád s tímhle tím nesundáte DKčko. Takže uvidíme. Tak, let's go. Let's go. Já na Honzo vím, že to třeba vůbec jako nezajímá, ale fakt doporučuji si to zkusit zahrát teďko. Fakt jsem překvapený teda, jak strašně jakoby zajímavá ta hra aktuálně je ve spoustě modů. A hlavně mi přijde, že ty vole, ty máš dneska mazec věcí, které v té hře můžeš dělat, které jsou úplně for free a neřešíš to jako no. Uvidíš, jak to dopadne, ty vole. Versus Malfurion. I must protect the wild. Ale čete, tohle to je nějaký bot, ne? Já tohle ty názvy už jsem ty vole viděl několika. Error by night, ty vole. Ne, to je můj divák do píči. Kundo, vole. Instantně to vzdej, nebo dostaješ permu. Tak. Dobrý. Já se nechám tohleto. A jdem. To je skurvený Steam Striper, ty vole, přesně. Eš. To je klasický extrémní bolest, no. To hraje za karetní hry i off-stream. Já hraju aktuálně akorát Marvel Snap, Hearthstone. Občas hraju Magic, spíš ne. A nějakých pár jakoby ještě jiných karetních her, který hrajou prostě mimo no. Já hraju pak i druidovi. Okay. Jak moc jsem velkým hlubil, tak jsem si před třema tady tam vycraftil tři meta balíky. No tak jako to záleží asi jak jaký no. To jsem říkám hlavně nebo ten týpek, který se ptá na to, jaká je jako meta, ty vole. Ta, jakoby ta expanze venku 3 hodiny prostě. Jako, jakoby fakt počiluj, ty vole, jo. No. A co TFT v LoLku? Hele kámo, TFT je třeba prostě podle mě úplně hrozný. Ne kvůli tomu, že by TFT bylo špatný teďko, ale mě prostě fakt mrdá, jak ta hra je s každým patchem úplně jiná. A ty si ji učíš celou od začátku. Prostě
kvůli tomu to prostě TFT za mě je jakoby dead hra pro mě, protože prostě mě nebaví se každý patch učit úplně znova. Ale každý patch prostě. Já jakoby závidím lidem, kteří s tím nemají problém. Já vím, že to třeba hraje Pavel, ty vole, a hraje to Snappy. Ale kdybyste se jí strašně zvláštní, jako no. Petře, jaké byl návratké cvičení po tý dovolený? No, docela v pohodě. Ruce byly úplně v klidu a dneska jsem byl nohy. A nohy teda byly strašný. Ale já jsem dneska zvedal dvojnásobný váhy, no. Takže zazvedal, jakoby na nohách jsem měl větší váhy. Takže jakoby evidentně to asi nějak zafungovalo, no. Já jsem docela spokojený aktuálně. No. Kolik na čem? Já jsem měl 60 na leg pressu, 20 kilo plus 20 kilo plus závaží na dřepek. Balancem šel bez vah. Takže stojíš na takovém obráceném půlkruhu a prostě balancuješ. A pak jsem měl asi kolik 10 nebo 15 kilo na předkopech a 10 nebo 15 kilo na zákopech. Teď nejsem jistý, kolik to bylo. Jedno z toho. Jako, není to moc, ale je to Honest Work. Ještě pořád. Ta rampa je zajímavá teďko, ty vole. Za každý uvedl reflečně Gridstar. Vyvolej 3 Gianty ve 2 kolech, anebo 8 ospečky ve 4 kolech. Jo, tak to zrovna třeba se zdá, že bych se mohl vzít. A cítíš, že ti pomáhá cvičení fyzické momentálně? Obojí. Já se fakt cítím, že, jakoby, že daleko líp mluvím, daleko líp se mi streamuje, daleko líp se mi hraje a daleko líp se mi přemýšlí. A daleko líp se mi spí. Jako, měl jsem před pár dnama měsícima prostě jakoby problémy, ale teďko to je fakt, ty vole, strašně poznat, to minimálně se to, minimálně jakoby já to vnímám, že to je prostě poznat. Jo, takže teďka bychom měli vyvolat ten strašný board nějak, jo. Jak to uděláme? Chcete sát na legpresu jako třeba na každý straně? No tak já tam dávám 20, no. Takže dáš 20, 20 a pak dáš 20 napravo třeba. Jako tam je to úplně jedno, kde to máš, že jo? Protože to zvedáš obouma nohama. Já jsem třeba zkoušel zvedat na leg pressu jakoby každou nohou celý stroj. Jakože prostě po jedné noze, ale to fakt nedávám. A budu prostě muset se ty vole jednoho dne zvednout a prostě přestat být ty vole pussy bitch kvůli těm nohám. Protože mi to fakt sere. Třeba prostě jakoby ruce mě bavěj cvičit, ale nohy mě jakoby fakt nebavěj. A je to strachem potom na tom poznat. Ale s tím se prostě poradím, jako no. Nejsou nejhorší sauna, je to fakt pain. Ale bez toho to kámo nejde. Kdybych necvičil nohy, tak dopadnu jak rest, ty vole. Budu mít sílu a kuřecí nohy. Tak jeden bombičete, takže schválně jo, hele. You have legendary skill, my friend. I bestow these gifts upon the world. The virtue of the wild. Ty, kámo, a jak to bude, ty vole, zleva nebo zprava? Ne! Do prdele! This is a teaching moment. Spectacular. Ach jo. Prostě klasický pain, no, ty vole. Ale mám hodně stromů, če, takže jakoby chill. No.
Petře, zkusím něco víc vypít piva denně a jest do toho, budeš přibírat? Já už přibírat nepotřebuju. Já už teďka mám jakoby takovou váhu, kterou asi, na kterou asi budu, jako skončím. Já podle třeba ještě tak do roka jakoby naberu třeba kilo a půl na svalech a tam prostě asi už jakoby skončím, že už to jakoby nemá smysl jít dál. Pokud nepůjdu do nějakého kleše, tak... Tak by to je vážně asi jakoby jedno. Jo, chápu, takže ono to kopíruje podle toho, co bylo early na stole nejdřív. To docela dává smysl. Jo, to dává samozřejmě smysl tohleto. Jo, já můžu jít třeba sem. Mhm. The beauty of nature. Mhm. Kámo, to je strašně OP, hovak na tohle to všechno normálně. Jakože vážně, úplně zírám, jo. Dredge, takže to je Eclipse, Dredge. Počkej, ještě jedno. If you have the mana, takže jsem to zhrál jako špatně. A, Enervečku si vezmu. Vezmu. Tak, a já zmenším ten board trochu. Zmenším. Jo, ty bláho. Zahraješ pro mě nějaký murloční balík? No já jsem teda člověče nevěděl, že bych se nějaký murloci dali aktuálně hrát, jo. Ale kdo ví? Mistr, který a takovej misplay. Já jsem mistr světa, ty píčo, ty vole. Já nechápu. Já se prostě pořád můžete plíst, vole. Kurva, mě se těmi do píči rozdíl. Měj se za ty plestivý mistr včera, ty vole. Tak. Vysvěr, děkuji. Však to je stejný. Kámo, však to je stejný, to řekni těm, co to dělají ty vole, jako pro gaming kariéru, ty vole. Perma kde? Já ti dávat nebudu. Já ti děkuji za tvoje suby, kámo. Teda ten druhý tam vypadá, že je fakt dobrý zatím. To bylo tým, kde se nepočítá. Já se kámo říkej, prostě se nepočítá. Jo, máme Heliu, výborně. Já jsem toho kámo vyhrál jako by v Hearthstoneu tolik, že mi to je ty vole úplně upadlé tady ty návory. Typika, výborně. Jo, Melomania, to je na achievement. Výborně. Zkusíš Huntera? Teďko zkusím toho druida a pak když tak můžem dát klidně Huntera, no. Tam je nějaká by otázka, kterýho Huntera hrát, no. Tak je dost těžký, no. A ty bláho. Elise versus Queen Ashara. Ale. All imperfections must be swept away. Class is in session. Let's go. Já vás tady přátelé vítám. Děláte mi hroznou radost, ty vole. Děláte mi radost, že vás tady tolik. Why, hello there. Včera to bylo fakt výborný, řeknu to ještě jednou. Mi včera Berka říkala, bylo vtipný se koukat do tvýho chatu na to, jak máš 1500 lidí na streamu, který se koukají na to, jak recenzuješ karty ze hry, který vůbec nehrajou. A vůbec neznají. Bylo super, no. Jakože, co k tomu kámo, jakoby říct jindího, tyhle, no. Takže jako chceme jít dát. Innervej, Trumpa, Seedman, Semenáč, do Krystalu, do Eonar, týpka. OK. Yes. Zdravím mistře, ahoj Sandy. Global Games byl nejlepší hardstone event ever. Kámo, hlavně ty Global Games byly výborný. To se jako do Kráslavy hrám včera?
A no, chceš to jakoby teďko seriálně vysvětlit, nebo jakoby zase jenom trolíš? Jako, já bych počera dokázal vyhrát, ale já jsem skončil v top 4, protože jsem prostě prohrál jednu poslední hru na RNG. Takže jsem skončil jakoby kolo před močer, jako před tím finále. No, tak tohle jako občas bylo. Ahoj, sláva CZ, sláva Ukrajině. Vítej. Tak. Jo, lízni kartu, spell stojí míň. To jsou strašně dobrý karty, to mají všechno, ty jo. Nejlepší byl váš beef s Alešem, my jsme kámo žádný beef neměli prostě. Já jsem měl pravdu, Aleš byl píča. To je celý. Yes, klasika kámo nechám. A máte, jestli zase to nic tady Danýska? Ne. Já jsem pamatuju teda spoustu hráčů, ale tak nějak mi prostě přijde, že... Hele, čete, víte, co je vtipný? Ono to je fakt 10 kámo let. 10 let, jakoby, co jsem začala hrát HSO. A 10 let je kámo strašná doba. Že jediný doslova člověk, který podle mě ještě tuto hru jakoby nevzdal kompetitivně, tak je Jára. A to je všechno. Vždycky doslova všichni ostatní ty vole už jsou jako dneska mentálně někde úplně jako jiné. Norvis? No tak, nevím, Norvis jsem viděl, že takový měl nějaký drama s tím, že snad znásilnil nějakou ženskou, nebo co to bylo. Nebo, počkej, ne, znásilně, obtěžoval nějaký streamerky. Teď vůbec nevím, jak to bylo, teď už to je strašně dlouho. Ale, jakoby vím, že vlastně pořád se hraje, ale že okolo něho bylo nějaký strašný drama, jakoby dlouho. To třeba jako dělá Fajly? Ale upřímně vůbec nemám tušení. Jakoby Fajly doslova zmizel ze scény, doslova. Jo, tak teďka, že bychom šli do krystalů. Ty vole, já, že bych šel jako do krystalů. Jo, já tady dokonce asi musím jít, ty vole. A musím to udělat teď hned? Nemusím. Fajle hrával TFT? No tak ale kámo, Fajle hrával TFT kdy, ty vole, před třema rokama třeba? Chápeš, jakože Fajle taky třeba prostě pochopil, že TFT mu nevydělá žádný prachy. Jako doslova v týře žádný peníze nejsou. Je pár streamerů, který ty vole mají na 1000 diváků. A prostě jakoby nějak fungují a to je všechno. Ne, tak on měl finskou přítelkyni, která se s ním rozešla a prej to řešil tak, že ji vyhrožoval nebo co, že ji nechá na streamu její fotku a tak dále. A pak to odebral a omluvil se. Jo, to je dement, ty vole. Tak aspoň, že tak, no, ty vole. Můžu dát kámo Eclipse do plus 4 karet, ty vole. Dej Hrginovi 3 útoky a vyvolej si 3 elementála a já můžu volat 2 ty elementály. No. Aluf Neladar. To je to až takhle random? Aha, dobře. Já to jsem zaútočil, to byla chyba. Okay. Tak a další kolo se vyléčíme a jsme úplně safe. Pozor na životy. Já mám full heal z Eonar a pak tu mám ještě armor z tohoto blossomu. Proto jsem to tradeoval facem. Jsem úplně v pohodě.
Tak se to pořád tahá aspoň divákama. No tak ale ty musí chápat, že třeba oni jsou i hardcore streameři jako na YouTube třeba. Rada má třeba na YouTube 2000 diváků. Jo. Ale zase, hele, jako fakt je nás kámo málo, ty vole, já jsem se koukal, ty třeba Aliestráza, to je ty vole prostě jedna strašně pěkná ženská, která hraje Hearthstone. A ta má na videu prostě třeba 8000, jo. Jakože fakt ta hra je taková divná, no. V tomhle tom. Prostě ta scéna je malinká, no. Ta scéna je prostě malinká a už nikdy jakoby větší kusáky nebude. To by prostě museli Blizzardi fakt udělat nějaký strašně brutální obrat, jako no. Aliestráza ještě hraje? Jo. Ježišmarja. Prakticky všechny ženský, jakoby, který na té scéně byly, tak myslím si, že tak nějak ještě jako hrajou. Kromě Hafu. Hafu jediná je, myslím, že úplně pryč. Chci to zlevnit. Ne Kafu, Hafu, to je někde úplně jiný chat. Věřte mi, že mezi tím celkem velký rozdíl. Kámo, tady probudím ty vole. Hafu teďko hrála chvilkou TFT. Hele, třeba hraje TFT, poslední český TFT turnaj se dostal do topky. Jo, a tak to je kámo český turnaj, prostě tak jakoby kolik lidí hraje aktivně TFT v Čechách? 20? Jako chápeš, jo, to má prostě jak HS. Ale byla to zajímavá doba, no. Oh, ty kráso. Jo, takže tohle to má spell power, to je zajímavý. Já se můžu teďko zduplikovat ruku a zduplikovat board, jo. Aha. OK, tak tohle je teda mega zajímavý. Dokážu já se nějak zbavit karet, který mám na ruce teďko? Já když vyhodím pryč tu Eclipsu... ta ruka se kopíruje zleva, myslím, že jo. How curious. Mám takovej pocit, že by to mělo fungovat, ne? Můžem dát. Píče, to je OP, jak hovat se to všechno. Kristovi rány, to je OP balík tohleto. Ještě třeba můj nejoblíbenější hráč Hearthstone byl Disguise Toast. Disguise Toast tak hrál hodně dlouho Runeterru, potom hrál TFT. A potom začal s offline TV hrát Among Us a další věci. A teďko Disguise Toast vlastní Rocket League e-sportový tým s Moistem. A vlastně se věnuje provozu jakoby toho týmu. Reality. Teda primárně, ale jakoby teda určitě takhle. Ono prakticky všichni jakoby ty lidi, který, o kterých se bavíme, tak jakoby všichni pořád ten content dělají. Akorát typicky jakoby lidi rotují mezi jinýma věcma. Já jsem teďko jsem taky 4 roky ty vole prostě dělal variety, že jo. Kibler byl výborný. Kibler byl výborný, akorát Kibler se začala věnovat ty vole americký politice a vlastně dělá to, co děláme já, no. Mluví o něčem, čemu nerozumí, ale jo nesnáší za to. Taková klasika, no. Pak tady přijdu já, řeknu, že směr je špatný a všichni to nerozumíš, čekáč. Teda čeká Čehun. Pardon, Čehun. A klasicky, no. Tak máme letal. 12, 14, 16, 18, 21. Nice. Okay. Dáme s tím ještě jednu hru a dáme zkusit pak něco jiného. Tohle je nějaký moc jednoduchý, ty vole.
Já jsem se třeba koukal hokej na Amaz, ten byl výborný. Amaz člověče umřel kvůli tomu, že podvedl hrozně moc lidí. A on doslova, ty vole, zase nechceš mít vůbec nic společného, ty vole. A což je možná dobře, no. Jakoby, ze všech těch ostatních lidí, jakoby tak fakt Amaz, jakoby fakt jediný člověk. A co udělal? On měl e-sportový tým Archon. A on doslova všechny svoje hráče, co tam měl, tak nezaplatil. Vyházali a zablokoval si je. A blokoval 2 roky na streamu všichni lidi, co se s ním o tom chtěli bavit na streamu. Jo. On doslova, jenom jeho moderátor, jenom banovali lidi v chatu 2 roky v kuse. To bylo celý, co udělal. A pak se prostě normálně lidi na to vysrali. A to je celý prostě. Takže pokud vím, tak doteďka je nezaplatil. Doteďka je nezaplatil a prostě se to tak nějak všichni vykaštali. No. To je asi celé. Hraje se ten Hodir? Já jsem třeba ještě nepotkal Huntera. Tohle je zajímavý. A to jako neměli smlouvu? Ne, kámo, tenkrát nebyly žádný smlouvy, ty vole, prostě. Jako hráči, ty vole, hráli prostě, protože to chtěli hrát. A bavili se. Prostě se to prostě úplně vyjebali, ty jo. A bylo pár lidí, kteří zase měli jakoby fakt neuvěřitelný peníze. Ale bylo jich hrozně málo. I do not think ne, so. To nefunguje! Pain. A pak skončil Reynard? Reynard skončil kvůli tomu, že si koupil barák a oženil se. A on na streamu prohlásil fuck it a šel do prdele. To je doslova jakoby to, co se stalo s ním, no. A co Trump? Trump pořád hrasu nahraje? Firebet ještě jede? Ne, hele, Firebet vykešoval prachy z mistrovství a válí se na Havaji. We all exist in harmony. Co tady dělá ta koněholka, ty vole? Jo, jasně. Tohle dá +3. Já to tradovat nebudu, tak se to vytrade on sám teďka. A co třeba Pavel? Počkej, myslíte Pavel s Pavelink Bukou? Ježíš, Pavel už nehraje od toho mistrovství, ty vole, prostě. Tady se třeba podle mě jediný, co má velkou stranu na Twitchi, má no, ale jakoby já jsem se třeba dneska koukal na to, že Tice má 4000 diváků na Arsenu, to je třeba podle mě fakt hrozně málo. To bych třeba čekal, že bude mít třeba 12 000 lidí, prostě třeba jakoby jenom Tice, jo. Ale ono to je takový, že třeba teďko ani Kryparia nestreamuje Hearthstone, že jo. Protože Kryp hraje to Diablo, nebo jakoby teďko ho nějakou dobu hrál, že jo. Takže ono je to fakt takový dost jako těžký, no. Tak a teďka máme Eonar a co s ní uděláme? Nic. Já dám tuto tu formu. Jo, tohle chci. Jo, takže bych je mi kámo teďko jako nezahrál. Lízně se 2 karty, které stojí 6 a víc, jasně. Už to chápu. Už ten balík začínám chápat. Takže teďko dáme tady Flower Child a vytradujeme to s ní. A tam je ten šrubagazor, ty vole. To je fakt slovo, jo. Na kolik lidí se koukalo Global Games Peaku? 180 tisíc. Je 180 tisíc jenom na Twitchi. Jenom. Vážně? I feel fortunate to have witnessed this. Jako, really? On mi sundá tu jedinou kartu, kterou můžu zabít. To je zmrt, ty vole. No. The virtue of the wild. Life. Nature.
Jo. Počkat. Jo, takhle. Vy kopírujete přímo tu kartu s použitou abilitou. Aha. Dobrý, tak tohle jsem nevěděl. The beauty of nature. The sands of time run low. Jo, a stalo je skvělej. A teďko dáme embrace a můžeme skončit. Fajn. Kdo byl nejsilnější hráč z naší scény? Standa Civka byl nejsilnější hráč světově. A vedle něho Jara vyskočil, pokrováč, ale kdyby jsme se bavili o posledních 5 letech, tak nejsilnější hráč v Čechách byl Fajly. Hrozně dlouhou dobu. Vím, že teďko jakoby nově, nebo ne nově, ale teďko jakoby lidi znají Norvise. Norvis má docela velký stream totiž. Ale jakoby nevím, jak to tyhle prostě jako dneska vypadá, je to úplně jedno. Jo, já streamuji prostě hesly pro své diváky, protože to po mě chtěli všichni. A nějak prostě ta scéna tyhle jde mimo mě. Ale dala bych si kámo nějaký jako Twitch Travel zase. Nějaký hesle Twitch Travel o třeba $20,000. I am so grateful for that. Děláš se z něj píču, kámo? Bože, to je zmrt. Další spal se zakástí dvakrát. Já mám v balíku ještě ty vole Evidence, Embrace, CD. No, to taky dá dost těžký, ty jo. Our gift of the arcane enlightens us. Zkusme tohleto, no. Nebyl náhodou Jara droid na mistráku? Jo, proto říkám, že určitě jakoby Jara je teďko long term největší, jakoby nejlepší český hráč. You will not come closer. Ty krávo. Tak teďko konečně máme ten double, který jsem chtěl předtím. A můžeme jít teda takhle a takhle. May this blossom all eternity. A gift of frost shields us. No a uvidíme teďka. Na poslední scéně byl za poslední roky nejlepší Milan. Ahoj Arketáne, pamatuju se tě. Tak ale jakoby to je lokální scéna, že jo? Já se jako bavím o světové scéně. Myslím si, že Milan vyhrál MČR, že jo? A já jsem pak skončil. Říkám to správně. Už to taky dlouho naspátek, ty vole, ale jako jo. Tak a teďka mě zajímá jedna věc, když já teďko zakástím spele, který nemá choose one, tak mi vypadne ta aura nebo nevypadne? Your next choose one card. Výborně, nevypadne. Takže Eclipsa. Tohle. Tak a já jako tady můžu tady prostě pokračovat s nějakýma blbostma, že jo. Se kde se zrát třeba na prázdno rampou uvidíme. Jaký Milan? Milan je no prostě mistr České republiky, no. A Milan ta upřímně vždycky jakoby fakt dobrý hráč. Tak když už se bývalý kapitán týmu Esuba Intel vrátil, tak tady máš Suba šéfe. Děkuju Mrkev, děkuju. Děkuju vám všem za vaše suby, jste úžasní ty vole, let's go. Potřebuji vaše peníze, protože ty karty jsou drahý, ty vole. Jaký je takový nejzajímavější balík z nový expanze? Tenhle ten druid je fakt zajímavý. Ten nový priest se tváří, že je fakt brutální, ty vole. A chci pak zkoušet ty DKčka, až budu mít konečně všechny ty vole ty sety. Zatím se jakoby tváří, že všechny balíky nový jsou zajímavý, což je děsivý.
Tato ta hra se začíná tvářit, že je celkem zábavná. Ne, nezakástil Orsne, nezakástil. Kdyby se dal zakázky dvakrát do Choose One, tak se ti zakázky ten One Effect krát dva. Aha. DK, já fakt jako dostal miluju DK hráče. Miluju lidi, co hrajou DKčko. Chci, aby mě všichni normálně umrdali anál. Prostě všichni DK hráči jsou nejlepší hráči v dějinách, ty píčo. Neuvěřitelný. Jako fakt ty krávo, co se to píči zase je. Jedna karta a celý board je pryč, ty jo. Mám tři karty v balíku, jo. No já budu muset kam vydiskoverovat kotel spelů, no. To je jakoby jedna jediná moje šance, že jo. No, takže to se potraduju. Protože stejně by ho to příští kolo vyléčilo, že? No. Jo, jasně, takže takhle. Tak, on jako tady bude mít plus 4 z tohohle, ale nemůže mi zabít toho Astalora. Takže teď bude jako chtít dát toho debela za 8, který ti sežere celý ten board. Já beru to zpátky, ty vole. Že o tom vůbec třeba jako vymluvím, ty jo. What the fuck? The time has come to dethrone our force. Proč bych já mal týpek hrát druhý Blood Boil, ty vole? Draw a nature spell, je to empty crystal. Jo, už to vidím. Ano, já vím, že mé karty jsou low, ty vole. Day Sunken Gardens na spod svýho balíku? A výborně, takže tohle je protekce proti fatigu. Skvělý. OK. Aha. Blade strike. Aluf Neladar. OK. Tohle by jak já mám teda mega vtipný, ty jo. Snad to nějak zvládnem. Jako zatím mám teda jeden jediný celkový problém s touhletou hrou, jako s celým Hearthstonem v rankedech. A to je to, že mi prostě přijde, že celá ta hra se snaží být o tom porazit DKáčko. A to je tragický prostě, to se nemělo jakoby dít nikdy. Proč nehraješ Jade Idly? Jako já nevím, o čem mluvíš, jako že ty nový Idly, že bych zkusil hrát. No. Jakoby řekněme, že se to do ničeho nevejde aktuálně, no. No, a toto téma je poslední šance, takže jako dáme Eclipse a Gift. A to je poslední šance, že jo. Šest kart máme. Ha! Deadly Poison in Nature Spell? Proč
Ježiši Kriste. Oh no, my trove of cards is gone. Ha! Kde je ta karta? Jo, to má dvě, to má jakoby dvě fáze ta karta. Tak kámo, tady je takových nových věcí v té hře, až to je úplně šílený normálně. Okej. Takže co se kámo stalo s tam tu předchozí kartou? Ještě teďko teda jednou. Takže ty Sunken Gardens prostě mají teda jednu abilitu, oni si zamíchají. A vy je pak zakástíte znova. A mají jinou abilitu. Jo. Tak jo. Určitě to bude mít toho elementála jak zabít. Určitě ho nezabije. Kde máš karty? Drž píču. Nepotřebuji karty na to, abych vyhrál. Jako to možná, že teď zrovna by se mi hodili, no, ale chápeš. DKčko to mělo existovat? Já se člověče myslím, že DKčko mělo být jako normální klása. Je prostě oni neměli dělat Blood DK, Unholy DK a Force DK, ale prostě udělat z toho normální stejnou klásu jako ze všech ostatních. A bylo by to podle mě úplně v pohodě. Prostě ty, kdyby ty karty udělali jakoby slabší, po trošku, tak by to podle mě bylo úplně v pohodě. Ale samozřejmě... Já jsem designér, jo. Tak, krásný. Jsem kávám, já skončil v goldu, ty vole, s tím winratem. Jo, to ten golem, jasně. Dobrý, a když já takhle teda rerollnu, jakoby tyhle ty verze do epiku, tak jsem dostal ty kvaldýry. Výborně, to je úplně super, ty vole. Okej, okay, jde to kámo vážně rychle, ty jo. Jde to kámo vážně rychle, no. Já ještě tady dokonce koukám, mám pořád jeden quest, ty vole. Vyberte mi, čete Rogue, Shaman nebo Warrior a já jdu zatím čurat. Jak se to hodli? Chat. Shaman? Šaman, vážně šaman, jo. Shaman. Shaman, že jo, Shaman, kámo, ty vole. Let's go. Screaming Banshee. Interesting. Čau, moci. Ahoj Petře, už 16 měsíců, to je fajn. Je to tak, je to velmi fajn. Hele kámo, šamana jsem normálně snad jakoby ještě vůbec nehrál, po mém návratu do hry. Jakože fakt vůbec kámo nevím, co se toto dá hrát, jo. On se teďko hrál akorát nějaký Evolve, že jo. Já se tady podívám na pár nových karet, jenom v rychlosti. A jdem testovat, jo. Jaký máš mikrák? Já mám šurečko MB7, ale používáme to úplně všichni. Co je tam za nový karty, ty vede? To je normálně prostě, to je prostě normálně Evolve, ne tohleto.
Jo, ta tam není vůbec nic, ne, nový, jo. Možná pak jde House, nová karta, taky ne. Jo, tam je akorát ten Gul'ganet. jo, tohle docela dává smysl, že prostě on tam jakoby je jako clear, jako taková Hagata, že jo, a to je vlastně všechno. Dobrý. Tak a druhá varianta taky je... Tak je Totem Šaman. Tak a mě to jak já mám akorát vytáčí, to, že mi tady bude chybět hodně karet, ne, v tom. Tohle to je Natria, tohle to je... Jasně, Rich King. Vojáž a mě vážně chybí Mistake. To je docela Mistake, Okej, že bych chtěl kámo otevřít nějaký peky, ty vole. Přemýšlej, Petře, přemýšlej. Chce se tam otevírat nějaký peky? Nebudeme mít potom peky na ten, na zbytek expanze, tady jsou nějaký koldy, asi můžem, no. Jo, počkej, kecám, já vlastně nechci. Protože já potřebuju tohle, ty vole. Já potřebuju ten DKčkový set, abych to DKčko mohl zítra hrát. A nebo si ho teda koupím. Za 15 euro. No dobře, tak já se ještě zvládnu, ty vole, fajn, jdem otevírat peky. Ne standard. Ne standard. Tady, jo. Tak držte mi palce. Výborně. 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 Chce se otevírat akorát ty golden. No já totiž pořád přemýšlím nad tím, co z toho má jakoby největší smysl. Ty krávo, tak to je valu jak svině. Ok, tohle se vyplatilo. Tohle se fakt vyplatilo, kámo. Ok. Tohle je druhý Tarslik. Super. No, já totiž, mě totiž jde o to, že mi prostě pořád přijde teďko lepší, jakoby otevřít co nejvíc peků z nový expanze a pak to případně jakoby dozlacovávat. Protože já stejně, kámo, nedozlatím celou expanzi. Jestli mě chápeš, že prostě, abych dozlatil celou expanzi, to je jakoby úplně šíleně jakoby v penězích. A až jako zbytečně v penězích, bych řekl. Ale jako jasně, prostě, jako budu mít prostě pár deků v komplet ve zlatě, no. Tak. Jak se kámo používá tato věc? To se dá používat tak, že vy zahrajete totem a vy jakoby vytáhnete se z toho discardu další totem. Že jo. No a proč se kámo hraje tohleto? Daemonium, Deadrattle, jo, oni se buffujou Purtokově všichni, aha. Ježiš, to je mega dobrý murlok tohleto. Jo, to se mi hrozně líbí. Jo. Jo, že z toho třeba taháš ten gigantotem prostě. Jo, je docela pochopitelně, okej. Okay. Takže tohleto je... prostě ty vole... Titans Totem Shaman, tohle, Shaman. My power cannot be contained.
Já se vám kámo, ty vole, Thunder... Pamatujete se, čekdo zás morgla? Já se vemu Thunder Kinga. Thunder King byl vždycky, ty vole, skvělej. Mě strašně líbil. Tak jdem. Kde pak je ten Thunder King? Proč tam je jiný skin, sakra? Na Veldu se hraje víc agresivně. A tak to je kámo pochopitelný, že? Yes. Let's go. Já jsem se kámo natáhnout, ty vole. Musím to sníst. Ono je vážně půl dvanáctý, jo, ty krávo. The Thunder King. Tak jdem. Says Tronda. I cannot find eternal rest, and neither will you. Kolem může stát do zlatý celou expanzi? Chat, prosím vás, jaký aktuálně tutemy samoní šaman? Je tam healing totem, strength totem, jedna jednička a taunt? Jo, dobrý, takže skoro, jo, takže yes. Plus jedna atak? Co to je plus jedna atak? Děkuji, že to je přímo tady nějaký typ totemu, jo? Aha, to je hustý, ty vole. To je hustý. Jo, takže jasně, takže to je náhrada za ten spell pro totem. Mhm. Já ty bláho. Musím takhle mít dojít někdy konečně. Kámo, když se tady všichni snaží hrát toho Pogo Priesta. Až kámo zjistí, že to nefunguje. Tak budu takhle zklamaný. 6, 7, jo. Tyhle má to vůbec trade. Já to vytraduju. Já jsem to kámo zadala fakt strašně špatně. Odjeli spell power totem? Není. Oni to předělali právě kvůli té varianci, aby si bezky potom nemusel hrát spell poweru do stormy. A je to správně, protože teďko se konečně hraje šaman na ten teďko se konečně hraje na miniony. Platíte o den stojí ta zlatá expanze. No ale vzhledem k tomu, že dneska ty karty dostává celkem jednoduše, tak podle mě bude stát celá zlatá expanze, jakože úplně celá. Anybody? Úplně celá, tak třeba $1000 bych řekl já, podle mě. Pick me. Že ty musíš taky prostě počítat s tím, že kdyby si chtěl třeba 80% té expanze ve zlatě, tak to bude stát třeba polovinu. Je, že tam největší prostě problém je v tom, jakoby najít ten dust na ten zbytek těch věcí, který prostě by si chtěl, a to je prostě samozřejmě to nejdražší, no. Já mám tady toho healera teďko, že jo. 3-1. Jo, tohle je ten enchant, tohle je ten buffující, tohle je ten druhý buffující. Ty, tohle je celá zajímá situace. Já tady nejdřív udělám asi tohle. Jo, výborně.
Tak teď to je 6. Já neútočím a hraju tohle. A četek je Bloodlust na standardu? Je to v korsetu? Proč se tam kurva nehraje Bloodlust v tom balíku? Usilkl šlo toho Jade Paladina, ne. Je jo, to se začal tě říkám, proč se to sakra nehraje, ty vole. Hraje, já ho tam třeba hraju. Mhm. 3 rush, overload 1, já můžu jít do face, kdybychom do tohoto chtělo, je to plus 3. To je za 13 do face, jo. It is finished. Okay. Týbek pochopil, že nepřežije. Tohle je zajímavý, ty vole. Spletek se nevím, co to je hard mode. Žádný spoilery, prosím. Já jsem z 85 peků otevřel 5 legendárek a jednu zlatou. No tak to je pořád dost, ne? Ty vole, že to vezmeš. Celestia, Minotaur, já jsem na 30. levelu teďko na začátku expanze, ty krávo, to je strašlivá rychlost. No. Já teda nevím, jako můj takový názor je to, že pokud hraju balík ve Swing from Below, tak bych asi určitě hrál jako Bloodlust. Ale jako je pravda, že to je takový dost prázdný spell jinak, no. Kde se dá hrát proti příteli? Já mám pocit, že to se dá někde jakoby kliknout na Play Against Friend nebo tak nějak, no. Myslím. Že jo, chat, ne? Tak nevím, jestli někdo máte ten quest na to zahraj se s kamarádem, tak někoho můžete vyzvat v chatu. Nebo jestli chcete vyzvat mě, tak lidi můžete taky. Můžem dát nějakou prostě vtipnou hru třeba. After you summon a vanquished minion, totem stojí 0. Jo, takhle, on každý totem stojí 1. Tak to teda mění, ale hodně situace, ty vole. Infuse 3 totemy. Aha. Spadnul Heartburn, ty vole, já tam kamo nahraju 2 balíky, už ta webovka padá, ty vole. On tam má ten secret, který říká, když já využiju všechno svoji manu, tak on se volá nějakou 3-3, myslím. Nádherný, kámo. Nádherný. You have made a great mistake. Jo, a teďka může vytáhnout taunta a to určitě uděláme. Yes. Ty bláho, tak ten šámán je teda najednou úplně jiný, ty vole. Takže úplně jiný.
Kladem, máš nějakou podložku na to, když se lokty opírají o tvrdý stůl, nějakou podložku a tak? Hele, já mám odkor záru XXXL podložku a je to nejlepší věc. Já ji mám opravdu, ty vole, přes celý ten dvoumetrový stůl a neřeším nic, kámo. Is the extension released in Europe? Yes, yes, from like 7 PM. It should be released everywhere. Tak, a teďka teda, počkej, co tam je za secrety, kurva? Já to bych chtěl, že máš nám mohl vědět, jo. Tě, tak to jsem neslyšel už hodně dlouho, bylo tu stlety, bylo to slovní řeč. Wandering Monster je teda jedna, okej. Okay. A teďka teda můžeme jít do... Jo, není tam explozíva, jinak by to už bouchlo. Takže dva. Nic. No a... Amalgam a vezmu si... Yes, giganta no. Jo, včely, jasně. Ok, tak to nedělá nic. Pamatuji si na starý Secret Paladina s Championem, pamatuju se, to bylo káma největší píčovina, ty vole. Největší píčovina normálně. No a co kámo uděláme s tím teďko, ty vole, můžeme vytradovat ten stůl a dát dva totemy. A doufáme, že žijem, jo. Druhá teda varianta je to, že prostě pojedeme tohleto. Pojedeme za 12 do Facey a zabijeme ho příští kolo. Toto to platí na každýho z nich. Na každýho z nich. On bude mít na šestém kole Bloodhounda. To dokážeme obejít. Yes. Balanced Shaman. Jedna. Počkat. You have made a great mistake. Jedna. Dva. Jo, takhle tři. Jestli tohle je správně. Dobrou frasu, mě se krásně. Já budu zase vám dneska ještě nějakou dobu, jestli ještě chce hrát, jola. Jako to zase, zatím jsme zkusili kolik kámo klást, jo, třeba pět? To jsem tam možná trochu přecenil, ty vole, svoje síly, že za tři dny vyzkoušíme všechny balíky, ty jo. Jo, spriti. Jeden rush do toho. Do tému. Tak, a měli bychom teďko mít letal, ne? Dej za tři do všech enemies. Do všech enemies? Ty krávo, co si děláš, legraci ze mě. Ty vole, kámo. Kerry chosen of the Alone, jestli do ruky Solar Eclipse, Alone Eclipse. A to se pamatuju, ty vole. To byly takový ty spely, které dávali damage do jednoho za hodně a pak doma za málo do více, že jo? Jo. Kdy stála původně 4? To je pak docela dobrá karta, tyhle to upřímně. Wow. Já jsem porazil Huntera. Wow.
No tak teda kámo, šaman vypadá upřímně fakt mega dobře teda. Jakože teda čumem. A dám s tím ještě jednu hru. Kdo tady říkal, že má ten quest? Zaplay, jo? Já si to přidám. Dej mi chvíli. A taky si vyber formát, jestli chceš. Můžeme dát třeba Wilds Vuxeronem, jestli chceš. Ty vole. The Thunder King versus Jaina. All I ever wanted was to study. Mě je třeba hrozně líto Demon Huntera. No já jsem člověče překvapený, protože já jsem se vrátil jakoby do hry s tím, že bude každý hrát Demon Huntera. A on, já jsem ho fakt potkal třeba dvakrát za 3 týdny prostě. Jako ta klása prakticky jakoby neexistuje, jo. Jo, tak tohle ale zajímavé s tím totemem. Necháme to asi takhle. Toto je Titan Infuse. Titan tak je vlastně úplně speciální typ minion, který ti zakáží každý kolo nějakou titánskou abilitu. A každý jinou. A Infuse tak funguje tak, že když splníš tu podmínku, co na té kartě je napsaná, tak se ti něco prostě provede. To byla třeba možná chyba, ty vole. Byla to vážně chyba? Kdyby to byl mechmák, tak by to byla chyba, tak je to správně. Jo, takhle to je. Já jsem si říkal, že ty vlastně ho nutíš to vytradovat, že jo? Jinak je to dá strašnou value. Proč se nechat Infuse na ruce? Je ten Infuse 1? No protože já jsem chtěl najít nějaký rychlejší karty a ten Infuse je akorát win more karta. Ty ji nepotřebuješ nutně mít na ruce na to, abys to dokázal vyhrát. Teda jakoby zatím z toho, co já vidím. Tak já možná bych šel jakoby fakt hrozně moc do agresiva. Já půjdu asi spíš takhle. No. A nechám, jak se to vytrýdě on sám teďka. Can you feel the gift of the sun? Jo. Jo, vypadá to, že týpek nemá absolutně žádný tempo. O, ty píčo. You surprise me. How unusual. No. Vážete na to je třeba úplně neuvěřitelná karta. Jakoby, nevím, jak mohla taková ta karta třeba vůbec vyjít. A smidge of this, a pinch of that. Kde jsi nechal vlasy? Kámo, máš nickname GTA 5 Stream z 56? Prav, zeptej se svojí mámy, ty vole. Jo, vzal si bolt, podle mě. Jasně. No, a tohle bychom teda neměli nikdy v životě prohrát, ne? Jde teda tohle Daemonu +1/+1 a je to na všechny tyhle ty tři okolo teďko, jo. To je druhá varianta, je to, že dáme Mistake +totem +2/+3. Jo, ten Rodgill je fakt dobrý teďko, podle mě. Tohle je blbej trade teda upřímně, ale já ho asi nemusím udělat ještě. On má 5 many. To se resurrectuje za každý holy spell, že jo? Jo. Yes. Už si když se dáš do přátel, já budu vyházovat nějaký prostě děti a pak se tam přidám třeba... Teďka tam mám třeba 5 míst. Kdyby taky mám...
60 lidí live, jako jo, chápeš, takže. Jak to kámo zabil teďko? Wisdom, your creation, aha. Perplexing. Ty totémy jsou teďko buffnutý všechny do konce hry o plus 2 plus 2. Děkuju, Xandre. Aha, nejsou. Počkat, jak to takhle nefunguje tohle? Tohle je 0,2. Za 2, za nic. Rána, rána. Dobře, jdem prostě na boj. A co si poradí? Je to v ruce v balíku a na bojišti? Jo, takže takhle. Takže ono ti to neposiluje abilitu. Ono ti to jenom jakoby buffuje všechny existující tutemy. Jo. tohle bych chtěla Bloodlust už, ty jo. Tak, OK, a teďka to dá pořádně. Já už tohoto asi nevyhraju jinak, než na to, že půjdu teďko face. Takže můžeme jít. Abilita totém je Gigantoferal. Abilita totém to je za 3. 3, 2, 5, takže začneme tímhletím. Neuvěřitelný. Jo, a máme tady dokonce i buff k tomu hornu, ty vole. Mě strašně baví, jak ty vole, každá meta, co existuje, tak vždycky v metě je Doomhammer. Vždycky prostě, ty vole. Windfury z braky jsou vždycky strašně silný. No a teďko to je. Jedna. Proč to nevychází teďko, ty vole, s tím overloadem, to je zajímavé. Jo, nějaké sám, vychází mi to. Tady. Tady a takhle. Tak a možná bylo nakonec lepší vytradovat tu 3-4. Možná. Ale ještě uvidíme. Nechal bych se zkusit dát nějaký video z Rastonu na YouTube na hlavní kanál. Nechtěl, protože můj hlavní kanál je o úplně jiném obsahu. Já jsem začal dávat veškerý hardstone content na gaming kanál a tam to má teda neuvěřitelné číslo. Jo. Zároveň jako já mám ještě potom jako další kanál a tam dáváme komunitní věci prostě, jo. Takže my to máme rozhodnutý a ono to možná překvapí, ale já opravdu mám 3 cílovky, která spolu vůbec nemluví skoro. A každý ho zajímá něco úplně jiného. Je taky docela zajímavý to vidět, no. Jo, tohle dopadlo dost dobře. No. Takže letal to myslím, že teďko není ještě. Je to 6, 17, ale jsme prostě vyhraný. No, takže dáme tady jako prostě třeba tady tomu. A můžeme dát tour guide. Abilitu. Neuvěřitelný, ty krávo. Ferály dáme teďko a pak dáme tohle. Jo, ferály a tohle. Tady. To je vtipný, protože patřím do každý z těch tří, tak to je pecka, ty vole, no. Každý prostě je v tom trochu jiný, no. Jako prostě, jak jsem říkal, hold, jako, co k tomu jako říct, no. Já to docela chápu, protože ty vole, teďka mě objevila hrozná spousta lidí v lednu kvůli těm volbám a oni najednou zjistili, že já dělám jako tak hrozně moc obsahu, který jakoby ne každý zajímá.
Ahoj mu Simo, zdar a sílu i tobě. Zdar a sílu. A co čekal od minus? Ale čekal od minus je mrtvý kanál a je to kvůli tomu, že bez těme snad nenáštěvý pohled by to chtěl dělat. Prostě problém čekal od minus je v tom, že z toho prostě nejsou žádný peníze. A nikdo prostě hold jako nechce to dělat for free. Pochopitelně. Kámo, tohle to je tak strašně OP balí, že vůbec nevím, co bych tomu jako dodal. Jakože to dá... Tenhle ten balík mi teda přijde, že bude... O, děkuji ty vole. Že to bude podle mě stejně silný jako ten agresivní priest. Ale podle mě tohle to je ještě lepší. Protože tam máte tu zbraň, ze kterou můžete klírovat ty nepříjemný píčusy, ty píčusy. A hlavně tam máte for free 5-5 a for free 8-8. Budu dneska končit s tím, nebo z nás chceš tahat prachy. Já bych dostal chtěl nějaký peníze, ještě tady chvilku budu. Já vám to čete hodím na Hardpon, tohle to je fakt jakoby zajímavý balík, no. Jako to tady je to divný, zatím mi nejlíp fungují agresivní balíky, ty jo. A už to funguje. Skvěle. A jak to kámo pojmenuje, ta Titans něco? Něco takovýho? Mě asi šlo, no. Titans, Totem Shaman. No, okej. Okay. Zatím se mi večer líbí jedna věc a to je to, že zatím všechny balíky tak nějak jakoby pracují s tím, že skoro každý ten balík jakoby podporujou, jakože fakt reálně podporujou ty titáni. A to je bomba. Že to prostě není tak, jak to bylo za starých let, že byly ty legendárky hratelný dvě a teď se tak koukám, jakoby fakt dá hrát jako úplně všechno. Tak, ten zaple. Formát. Čau, Skerry, nazdar, legendo, ty vole. Standard, jo. Co se vám nechcete vzít na toho zaplu? Beru kontrolního variora, to jsme nemuseli říkat, kámo. Ty vole, to je fakt otázka teda. Já se vezmu Varlocka. Aspoň to bude vtipný. Ale ta Skerry fakt nerad to říkám. Ale ta hra je fakt úplně super, ty vole. Jakože aktuálně mě baví úplně všechny módy. A jediný opravdu špatný mod, podle mě, který v té hře je, tak jsou arény.